sledujeme pohled na jihozápadní část bungalovu 4+ KK. Jedná se o nízkoenergetický dům třídy B. Pohled na zádveří. Tento prostor chodby v této části užíván k umístění vestavěné skříně či botníku a vstup do šatny. Nacházíme se ve vstupní chodbě, v levé části jsou technické místnosti, pravá část jsou jednotlivé pokoje. Pohled z druhé strany pokoje. Okna jsou v provedení trojsklo. Technická místnost, umístění kondenzačního plynového kotle, součástí ceny také zásobník na teplou vodu, rozvod topení, tato varianta má celopodlahové topení, prostor k umístění pračky, hlásič požáru a výstup na půdu, ta je celá pochozí, neboli udělaný dřevěný záklop. Pohled na WC, včetně umyvadla, samostatné odvětrání větrákem i okýnko a následuje vstup do koupelny. V této variantě není rohová vana, místo toho je druhé WC a vana. Zde jsou vchody k jednotlivým třem pokojům. Ve většině případů se instalují posuvné dveře ke vstupu do hlavní obývací místnosti, krbový komín, přívod vzduchu a celkový pohled na obývací místnost. Pohled z druhé strany na hlavní obývací místnost. Zde záběry na ještě nedokončené osazení kuchyňské linky.